To jsou marmeládová očka. Stella má jedno marmeládové očko. Hej, přestaň se smát. I jedno marmeládové očko je lahodné. Přišla jsem na nápad na vtípek. Budu předstírat, že mi vypadlo oko. Holky se tak vylekají. Je to legrace. Nalijte kečup na oko. Vezmeme marmeládu, naneseme ji a uklidníme Stellu. Hej, Stello. Ach, podívej, moje oko vypadlo. To myslíš vážně? Jsem děsivá. Dej to pryč. Hej, mám mravenčí oko v puse. Zalkla jsem se. Holka, pomoz. Nemůžu dýchat, počkej. To je dobré. Je to dobré. Jsem rád, že mám tolik jako 10 želé očí. Skvělé. Zkusme dát všechno najednou. Holky, vejde se mi tam 10 kousků najednou. Ach můj bože, můžu zkusit i ty tvoje. Hej, to jsou moje marmeládové oči. Sním je všechny. Jak jsou lahodné. Chci víc. A ještě jeden. Stello, nebudu se dělit. Ali, přestaň se na mě dívat tím soucitným pohledem. Ty tím mě nedostaneš. Už jsem všechno snědla. Omlouvám se. Marmeládová zmrzlina byla tak lahodná a nemohla jsem přestat. Au! Co je to? Vyrostlo mi nové. Holky, vypadám jako monstrum. Wow, lidi, tohle jsou Twixy. Jsou velmi chutné. Ellie má jen jeden. No, ať je to jen jeden, ale je velmi chutný. Zbavíme se obalu. Promiň, Anne, měla jsem legrační nápad, jak ho sníst. Potřebuji jen rozřezat to motorovou pilou. Bojíš se? Neboj se, motorová pila je potřeba jen na Twix. Teď tyčinku rozřežu na malé kousky a užiji si jídlo všechno. Je to taková zábava. Jsem hotová. Co si myslíš? Ach, zjevně tě motorová pila hodně vyděsila. No, to je v pořádku. Teď mohu všechno rychle sníst. Páni, bylo to tak lahodné. Skvělé. Teď je řada na mě. Mám 10 Twix. Zbavme se obalu. Připraveno. Nikdy jsem nesnědl tolik Twix najednou. Jsou tak chutné. Závidím si. Mám skvělý nápad. Mohu dát Twix do láhve mléka a pak budu mít čokoládový koktejl. Skvělé. Můžu jíst Twix a zapít je čokoládovým mlékem. Dvojitá porce čokoládového jídla, to je super. Zkusme to. Jak lahodné. Snědl jsem vše. Teď je na řadě Ant. Jdeme na to. Hurá. Nejdřív se musím zbavit přebytečného balení. Bude to velmi rychlé. Připraven? Teď mám skvělý nápad. Postavím obrovskou vysokou věž z Twixů. K tomu budu potřebovat špachtly a Nutellu. Super. To mi stačí. Teď rozetřeme Nutellu na Twix a postavíme obrovskou vysokou věž. Páni, věž z Twixu je opravdu velká a potřebuji dopis. Je to tak lahodné. Co se to tam dole děje? Sledujeme věž. Jen jsme to chtěli rychle vyzkoušet. Ne, celá se třesu. Padám. No nošení helmy mě ochránilo. Páni, ale má až 100 vrstev chipsů Pringle. Cool, ale Stella má jen jednu sadu chipsů. Začněme se Stellou. Je určitě nejrychlejší. Jo, mám jenom jednu vrstvu chipsů. To vůbec nezvládám. Jak to mám sníst, když nemůžu vzít chips? Aha, správně, můžu předstírat, že jsem vědec. Pak můžu prozkoumat chips lupou a chytit ho pinzetou. Fungovalo to. Tak malé. Je čas to zkusit. Čau. Proč tam jen tak sedíš? Je řada na mě. Mám celkem 100 vrstev chipsů. Jsem tak ráda. Nemohu otevřít balení, ale přišla jsem na nápad. Otevřu to mečem. Měla jsem to udělat hned. Teď vyhodím chipsy a chytím vše do úst. To funguje. Jak chutné. Holky, jak se vám líbí můj trik? Au, sklenice mi přiletěla na hlavu. Mám radši tu část, když sklenice přistála. Teď je to můj tah. Začněme s jedním balíčkem.
jak lahodné. Můžu je jíst opravdu dlouho, protože mám celkem 100 vrstev chipsů. Au, přestaň házet balíčky. Měl bych si nasadit helmu, než mi to trefí hlavu. Aspoň to zastav. Au, to bylo bolestivé. Co říkáš? Omlouvám se, ale jsem zaneprázdněný pojídáním chipsů. Pokud je tomu tak, pak ti tu věž shodíme. O, Ellie, jak se máš? Nemohu vstát. Mám jen jedno semínko a musím ho sníst? No, zkusme to. Fuj, to je nechutné, ale mám skvělý nápad. Jestli je to semínko, můžu ho zasadit. Vše, co potřebuji, je květináč s hlínou a lopatka. Hotovo. Co mi vyroste? Připraveno? Poha, podíváme se. Nic neroste. Bude to muset čekat hodně dlouho. No tak, sněz ten brokolici. Budu muset zkusit brokolici. Je to tak hrozné. Fuj, to je odporné. Měl bych spláchnout tu hroznou chuť Coca-Colou. A kola přijde na pomoc. Počkejte, musím trochu nalít na svou rostlinu a pak poroste rychleji. Jen budu muset počkat o něco déle. Pane, co se tak rychle? Nemyslel jsem si, že to tak bude. Páni, vypěstoval jsem brokolici. Hej, teď to musíš sníst. Oh, sakra, proč jsem to udělal? Ahoj. Je to strašné. Ach jo, tvoje nadšení se vyplatilo. No tak, teď je řada na tobě. Jo, opravdu se mi nechce. Co bych měl vymyslet? No jo. Holky, co tam je? Perfektní. Zatímco jsou rozptýlení, prostě vyhodím všechen brokolici. Ale není tam nic. Hej, Stelo, co děláš? Vyhazuješ brokolici? To nepůjde. Teď všechno chytíme. Do téhle mísy se určitě vejde pár brokolic. Určitě musí všechno sníst. Perfektní. Udělal jsem všechno. A snědla jsem Skvěle. brokolici. Opravdu? Kdy toto sníš? No tak, sněz svou oblíbenou brokolici. hrozné. Prosím, Chuť mluvte hlasitě. a čich. Co? Hrozné. Nemohu nejíst vši. Napadla mě skvělá myšlenka. Připrav mi prosím lahodný koktejl. Můžeš začít hned. Pojď na to. Udělám ten nejlahodnější koktejl pro Ellie. V žádném případě. Toto bude ten nejchutnější koktejl pro mě. Pojďme na to. Udělám si úplně čokoládovo-marmeládový koktejl. K tomu dejte Malteser z kuličky a více marmeládových medvídků do mixéru a samozřejmě s nějakými perlivými nápoji jako cola, Sprite a Fanta. Teď to všechno smícháme. Chudák, alej ho žaludek. Udělám pro mé dítě zeleninové smoothie. Dám tam cibuli, více brokolice a teď více rajčat. A samozřejmě šťavnatou okurku. Ten zeleninový mix tady voní tak svěže. Podívej se na tu zeleň a celér samozřejmě. Pojďme to všechno smíchat. Haha, mixér se docela třese. Dobře, jsme připraveni. Co vy, šéfe? No, já také udělám něco lahodného. Udělám koktejl ve vodním melounu. Chladné řešení. Okamžitě si dám sklenici z melounové slupky a vy můžete udělat melounový fresh přímo v melounu. Skvělý nápad, že? Když připravujeme melounový fresh, musíme všechno ozdobit jiným ovocem. Nakrájejte ananas, trochu kivy a kuličky z dračího ovoce. Perfektní. Nyní vyřízni jméno Ellie na melounu a je to hotové. Počkej, musím také ozdobit svůj smoothie. Tady máš. Už jsem nalila čokoládový koktejl také do sklenice Ellie. Mělo by se ti to líbit. Pojď. Chci všechno vyzkoušet. Začněme tamto. Vypadá to jako kakao. Wow, je to velmi chutné a opravdu to chutná sladce a čokoládově. Ach, dokonce i marshmallows jsou chutné. Líbilo se mi to. Co tam je dál? Wow, vypadá to divně. Zeleninový smoothie? Zkusme to. Fuj, udělá se mi špatně. Vůbec to nechutná dobře. Wow, co pro mě připravili? Podívej, šéfe. To je neuvěřitelné. Tolik lahodného ovoce. Jsem připraven vybrat vítěze. A je to šéf kuchař. Byl jsi poražen? Jsem nejlepší. Dokončil jsem svůj obrázek. Připraven? Můžeš se podívat. Jsi steak. Uvaříš ho? to pro mě. Dobrá volba. Pak raději zahřejte pánev a nalijte trochu Olej oleje. na to. Páni, nikdy jsem nevařil steak.
Budu opakovat po ostatních. Vezmeme olej, nalijeme do pánve a budeme předstírat, že víme všechno. Našel jsem úžasný steak pro Ellie. To je nejlepší kus. Hodíme to všechno nahoru a chytíme pánví. Páni, taky to chci udělat. Hodíme steak nahoru. Promiň, babi. Dobře, teď otočte na druhou stranu. Dobře. Babi, můžu taky to udělat? Že? Ach, zlato, tohle je z vlasy. Dobře, vím, co mám dělat. Ketchup všechno spraví, že? Podívej se na to, je to hotové. Voní to nádherně. To je to, co moje vnučka Ellie potřebuje. Rozmarín a tymián. Nějaký paprika. Dobře, Pen. ozdobte můj steak zlatem. Bude to krásné, drahé a šik. Elie, můžeš to zkusit? Páni, už si všechno připravila? To je super! Tak rychle! Chci to zkusit co nejdřív. Fuj, je ten steak s vlasem? Ani to neskusím. To je nechutné. Podívej se na to. Nějaký lístek rozmarínu a samotný steak je tak krásný. Pojďme zkusit. Je to super chutné, babi. Děkuji! Co je to, šéf kuchaři? Je to opravdové zlato? Chci to zkusit! Nikdy jsem zlato nejedl a chutná to hrozně. Fuj! Babička vyhrála. Jupi, vyhrála jsem! Má ze mě někdo radost? Teď si chci palačinky. Čekal jsem od tebe na nejchutnější palačinky na světě. Babi, vzbuď se! Co je to? Měla bych udělat palačinky. Je to velmi jednoduché. Zapni výrobník palačinek a nalij těsto. Nalijte mé nádherné těsto do výrobníku palačinek. Když je palačinka hotová, dáme ji na talíř. Páni, všichni už začali vařit a já pořád nevím, co mám dělat. Přesně, namaluji své těsto v duhových barvách, potom dostanu duhové palačinky. To je skvělý nápad, že? Podívejte se na tu úžasnou hromádku barevných palačinek. Jsou skoro hotové. Podívej se na tu barvu. Je tak jasná. Dopadlo to báječně, že ano. Doufám, že Ellie se to bude líbit. Dáme kousek másla na hromádku palačinek, aby byly šťavnaté a chutné. A navrch nalijeme trochu javorového syrupu. A přidám tekutou marshmallow pěnu. Ellie to miluje. Jsem připraven sníst celé sklenice sám, ale dám tam jen jednu lžíci. Tak teď potřebuji posypat barevnými posypkami a bude to velmi chutné s jahodou na vrchu. Je tam někdo uvnitř? Nikdo? Dobře, mohu to tedy rozbít. Předehrál jsem vodu a udělal trichtýř, abych udělal vejce v sáčku. Nechystám se mít sladké palačinky, ale velmi syté. Smícháme šunku a palačinky, přidáme vajíčko navrch a lístek bazalky. Bude to super delicio. Láhodné a krásné. Jídlo. Podávat. Tady máš, Ellie. Miláčku, tady to máš. Páni, připravila si všechno tak rychle. Jsem velmi ráda. Brzy vše ochutnáme. Začněme těmito palačinkami. Máslo nepotřebuji, moc ho nemám ráda, takže teď ochutnám palačinky. Páni, neuvěřitelně lahodné. Jsem v šoku. Podívej se na tyto duhové palačinky. Co je na vrchu? Zkusme to. Je to moje oblíbená limonáda. Sestra Emma vždy ví, co mám nejradši. Pojďme vyzkoušet palačinky. Je to vynikající, Emo. Super! Teď je na řadě další várka palačinek. Dobře, co je nahoře? Fuj, je to syrové vejce? To ani neskusím. A vítězem je Emma. Opravdu? Jsem nadšená. Děkuji! Tentokrát je můj obrázek obzvlášť krásný. Dal jsem si na tom záležet a nakreslil jsem croissant. Udělej mi croissant, prosím. Skvělý nápad, croissant. Mám je moc rád. Nejdřív je musíme dát do trouby, aby se upekly. To je ono. Je skvělé, že existují mražené croissanty, že? Fuj, to je hrozné. Ukážu ti, jak se dělají opravdové croissanty v Paříži. Nalij mléko do mísy a pak rozbij 2 vejce takhle. Perfektní. Teď trochu cukru. Trochu jedle sody. Samozřejmě. Více mouky. A tak bude naše těsto perfektní. Pak, když jsme všechno smíchali s mixérem, můžeme začít vyvalovat těsto. Dopadlo lehce a vzdušně. Skvělé. Nyní ho potřeme máslem.
a přeložíme kruh na polovinu. Znovu potřete olejem druhou polovinu a přeložte na půl. Pekla šéf-kuchařka ty Páni, croissanty sama? Samozřejmě. Já jsem... Šéf kuchař tady, dáváme všechno na plech na pečení. Připraveno, můžu to dát hned. troubě. Nastavíme požadovanou teplotu a čekáme, jak krásně se zvedají. Musím přidat nutelu do croissantů a určitě to bude velmi chutné. Jo. Au! Co to voní? Emo, naše croissanty jsou hotové. Ach, musíme vyndat croissanty. Hej, proč babičiny jsou normální, ale moje jsou spálené? Ach, Ellie to určitě nebude jíst. Fuj, kolik je tu kouře? Moje croissanty by už taky měly být hotové. Je čas je vytáhnout, než se taky spálí. Skvělé croissanty. Je čas je rozkrojit. Bereme nůž a rozkrojíme je na půl, abychom dovnitř přidali trochu krému. Perfektní. Přesně tak. A přikryj to jahodami. Ta druhá polovina nahoře. Jsem připraven to Cukr posypat. moučka. Přesně jako v Paříži. Tady to máš, Ellie. Páni, tolik croissantů. Miluji to, ale tyhle jsou spálené. Emo, nekontrolovala si troubu? Dobře. Páni, podívej na tyhle. Jsou tak originální a nadýchané a chutnají báječně. Dobře, zkusme tyhle. Jsou tak elegantní. A uvnitř tak krémové. Jsem naprosto nadšený a šéf kuchař vyhrává. Opravdu? Ach, to je radost. Děkuji, Al.